Guten Morgen. Já jsem právě vyjel po nakládce v Borschotchemu, tady v Ostravě. Máme 10 hodin 18 minut. Strávil jsem tady cirka 2 hodiny. A drtivá většina času byla na papíry. Já mám nějakých 15,5 tuny naloženo, s tím, že u nás na firmě 3 města vyložím a zůstane mi pouze Dormagen. Takže z 15 tun nějakých 8 nebo 7,5. Je to bohužel ADRka, to se nedá nic dělat. Každopádně, jak jsem se tam meldoval, tak to trvalo 45 minut. Já jsem normálně udělal pauzu. A naložený jsem byl za 13 minut. Tam je nová hala. Tam jsem byl poprvé teďka na té hale, jsou tam dvě rampy. Místa je tam 3 prdele, takže úplně na pohodu se tam krásně nacouvalo. A byli tam ve dvou. Takže mi to tam ládovali o 106. Jako paráda, mám skoro naložené celé auto. A fakt 13 minut nakládka. Ale papíry, než se udělali, vytiskli, tak 45 minut. Ale nevadí, jako je pátek a čas je úplně luxusní. Za půl hoďky jsem na place, 10.45. Možná tam vystojím chvilku frontu na nějaké překládky. To tam jako v pátek máme docela často. No, natankuju si a můžu jít domů. A víkend začíná. Tak snad to tam zbouchám rychle. A opět najíždíme na dálnici. A hned na dalším sjezdu sjedem na Rudnou. Pak na silnici 1/11 směrem do Opavy. Tady ta cesta je v dezolátu. Sice už je po opravě, bylo to mnohem horší, ale i tak to není ono. Děkuji, poděkujem, protože už tě musel ubrat kvůli mě. A docela mě fakt štve, že začalo pršet. Auto včera umytý, nádherně čistý, to se lesklo z dálky. Po sobách jsem se taky večer umyl. A přijde to vniveč. Jak to jsem teda koukal v té chemičce. To je poprvé snad po 2 letech, co jsem ji viděl naprosto mrtvou. Ta byla totálně prázdná. Já jsem okamžitě, jak jsem měl ty papíry, tak jsem šel na nakládku, hned mi naložili a jel jsem pryč. Ani jedno auto, ani jedno. Až jsem se divil takhle při pátku. Když jsem tam přijel naposled, tak tam byly snad 5 aut na naložení. Já jsem tam nakládal asi 6 palet a strávil jsem tam 2,5 hodiny jenom než naložili ty auta. No a nikam už nechvátám, takže na pohodičku jízda. Žádný stresy. Nebudem to hnát. Pojedem hezky 82 ekonomicky. Je jak nějaký Litevec na GRTC. Ale ono není žádný provoz, takže bych snad neměl nikoho moc extra
s kolegou na kamionu brzdit. Zastávka pomalu rozpadá se. Tam byl bok celý zničený už. No možná ještě na place zkusím s technikem si promluvit o pneumatikách vzadu. Na prostředních kolech. Tam ten vzorek už není kdo ví jak velký, tak se zeptám, jestli už by to nebylo zralý na výměnu. Ať mám auto v topu. Že kolega měl včera na šestce kontrolu BAG. Bohužel měl tu smůlu, že oni tam školili nové kolegy. To byli nějací studenti z policejní školy. Takže samozřejmě si představte, jak to asi vypadalo. Všechno to muselo být tip-top podle pravidel a na nic se nemohlo zapomenout nebo přehlédnout. Takže toho tam osolili. Prej dostal 300 euro za to, že měl na čelním skle kameru, což se mi zdá jako nějaká kravina, protože já nevím o tom, že by v Německu byly kamery na čelním skle zakázané. Já jsem ji kdysi vozil a nikdy jsem nějaký problém neměl. A pak ještě dalších 300 za něco, to jsem teďka zapomněl co, a ještě čekal na pneuservis, protože měl nějaký šrám v pneumatice. Takže jí musel vyměnit, nemohl odjet. Takže toho bych se chtěl vyvarovat, no. Protože všechny kola jako mám zánovní a jenom tam ty jsou ještě původní, co se dodávaly s novým návěsem. Ty jediny by už asi chtělo. To bych v tom případě pak ještě po vyložení jel tady do Opavy, do Jaktaře na pneuservis Prejda. A tak to je otázka také chviličky. Když je při pátku čas, tak je to potřeba využít. Než to pak řešit někdy v pondělí třeba, když je plno práce. Stavím tempomat 82 a nebudu se starat. Ať si to tam na tu volnoběžku na těch horizontech dávkuje samo. Já se jen povezu. Nechám práci na autě. A když jdete 82 a je pak nějaký horizont kopec, tak ono to klidně zpomalí před tím sjížďákem z kopce na 77-76. Jo? Jako takhle se to můžete dovolit, když není extra provoz, ale kdyby třeba byl zákaz předjíždění a někde v Německu byste jeli ve špičce za váma tři prdele kamionu, tak to by asi ti řidiči kvetli. Ale tak jako jsou tací, kteří to mají na salámu a jako neřeší to, že prostě tam jedou jak lofasové. No a konečně nám přestalo aspoň. Na chvilku. Třeba bude v Opavě sucho. I to se může stát. No tady ten úsek, co jedu, ten obchvat Ostravy, tak ten byl dlouhá léta nedokončený, protože tady nějaký magor měl problémy s odkoupením pozemku, takže tady dělal problémy a muselo se jezdit po starý kolem polikliniky, ale to jako přes ty semafory tam jako byla zdržovačka. To se vám vyplatilo potom z Opavy jezdit po staré na dálnici přes Vrchy, přes Hradec nad Moravicí a Fulnek.
ale teďka, když je tady ta propojka už udělaná pár let, tak to vychází časově úplně na chlup stejně. Takže já už jezdím pouze tady tudyma, když jedu na Prahu, jelikož tady jedete po dálnici, nemusíte se tam škrábat do těch vrchů, tam je jako docela dost převýšení, nahoru dolů, nahoru dolů, hlavně za Hradcem nad Moravicí, tam je krpal, takže tady po té dálnici aspoň ušetříte palivo. Jinak za nějakou na spotřebu paliva nejsme na firmě nějak sankcionováni, že bychom dostali za to pokutu, ba naopak, když jedeme ekonomicky a máme dobrou jízdní statistiku, tak za to dostaneme prémie, odměny nějaké, něco navíc. Ale, jsem se tam moc nepřiblížil. Tak to vypnem. To neruší. Když by potom byla nějaká nehoda a já skončil někde ve škarpě v poli, tak pokud bych to měl vyplé, tak je to zaznamenané na řídící jednotce a až to bude pak zkoumat nějaký technik, co se stalo, co a jak, tak pojišťovna pak nemusí vyplatit plnění, jelikož jste to měli vyplé. A budete kde? V zadnici. Opava, 22 km. No a tady je stará cesta, kde se jezdilo kdysi. Přes Hrabiň. Teď tam je zákaz na 12 tun. To já jsem už nezažil. Já co jezdím? Jezdím šestý rok, tak už jezdím pouze po tý. Ta je snad v provozu od nějakého roku 2012 nebo 2011. Možná i 10, já nevím. Já jsem nastupoval do metrostavu v roce 2008 v Praze na divizi 3 Mostárna. Ty byly v Horních Počernicích a vím, že v té době, kdy jsem tam byl, byl jsem tam myslím 4 roky, takže do roku 12, tak jsme se tady na té stavbě mostu pod Hrabiňákem podíleli, jsme ho stavěli. Já jsem tady pak z Prahy jezdil na přejímky, když se předávalo část mostovky investorovi. To byl takový rautík malej, chlebičky, zákusky, něco dobrýho, přijel technický dozor investora, pak další lidi a prošly se papíry, muselo všechno sedět, všechny atesty k plechu musely být, kde se nakoupili, co a jak, sváry, zkoušky, pak když to bylo dobrý, že nic nechybělo, tak se šlo na stavbu. Tam se to prošlo po technické stránce, jestli jsou všechny sváry tak OK, jak mají být. I podle dokumentace, jestli všechno je OK. A když bylo, tak se to předalo a pokračovalo se zas dál. Pokud to nevyhovovalo v něčem, tak se domluvil další termín na opravnou kontrolu. A to bylo fajn, já jsem dělal zápisy z těch přejímek a dělal jsem i tu technickou dokumentaci. Takže jsem tady jezdil osobním autem a většinou se to tak naplánovalo, aby to bylo v pátek. Takže já jsem tady pak zůstal na víkend a v neděli v noci jsem zase firemním vozem jel zpátky do práce. To jsem si nestěžoval vůbec. Pak jsme pracovali na mostě, jak máte Karlovy Vary Sokolov, tak tam se rozšiřovala ta dálnice, šestka. A je tam přemostění přes řeku a přes koleje. A vedle toho mostu
je Motorest, který je zavřený, zkrachoval, protože oni tomu Motorestu tam zavřeli sjížďák na dálnici, protože jak se rozšiřovala, tak už tam prostě ten sjížďák na to nebyl prostor. A na druhé straně byla zase pumpa benzina a tam se taky zavřeli sjížďáky na jížďáky, takže ta se taky zrušila. Zůstala jenom jedna pumpa na té straně, kde je Motorest. Ten, kdo tam jezdí, tak asi ví, v kterých místech, o kterých místech mluvím. Ten Motorest je jako zavřený od té doby a stálo by to za to tam nějak se dostat a nafotit si to v rámci Urbexu. To by byly asi pěkné fotky opuštěného místa. Chlape, proč ty jedeš 74? 76, no už rozjíždíš. Že bys tak jel na volnoběžku, když u Octavie, nevím, to tam asi těžko je. Jak to aspoň rozjeď na 85. No nic no, tak si tě předjedem. Bože. Aha, ty mi blikáš, jo. Nebo budeš sjíždět? Jak je tady ta cedule, tak tam většinou vždycky pustím nohu z pedálu, z plynu. A ono se mi to krásně přehoupne přes horizont. A pak to krásně doplachtím až dolů. 73, 72, nevadí. Aspoň to bude za plné hvězdičky. Sjíždění kopců. Ono se stejně rozjede, to je prudký kopec. Tady, když je pak kalamita a je přes noc hodně nasněženo, tak to tady není vůbec odhrnutý a tady pak člověk jako radši jede třicítkou. Jednou se mi stalo, že jsem tady zůstal v protisměru stát v kopci. Naštěstí jsem to vyškrábal. No a tady jsou ty mosty, které jsme stavěli. Jeden a v zápěstí druhý. Krásná práce. Koukám, že mi asi nefunguje připojení. Takže si myslím, že ten záznam se nenahrává. Ale mě by se to mělo nahrávat na kartu, takže já to pak z karty uploaduju na YouTube. Ať o to nepřijdete. Jen teda doufám, že mi to nahrává, jo? Na to kameru. Jinak tady kecám teďka půl hodiny úplně zbytečně. No, mu tady uhnem. Ať může najet. Jenže co z toho, když tam je prostě debil, idiot v bílém voze, který na to úplně kašle má na salámu. Já nechápu, proč mu neuhnul do toho pruhu. Sobec. Nakopal bych ho do prdele. Idiota.
No a ještě telefon u hlavy. To je neskutečné, fakt. Ta ohrluplnost na těch cestách je úplně v prdeli. Člověk se tady může snažit jak chce a je to úplně k hovnu. Kvůli takovým debilům. Vidí, že tam stojí auto, na připojováku jsou tady dva pruhy, problém mu prostě uhnout tam, aby on mohl najet a nemusel čekat. Jo, neskutečné, fakt neskutečné. Tady často měří. Tak bacha na to. No a tady mám hnízdo. Což asi někteří tušili. Tak zatím, já se s váma loučím. Páček, shledáček. Cześć.